Nazdárek, v tomto videu se podíváme na komplexní čísla jako body Gaussovy roviny. Tak, kdybyste měli třeba nějaký komplexní číslo z rovná se 2 plus i a měli byste ho zakreslit do Gaussovy roviny. Je to strašně jednoduchý. Tak, já si tady teda nakreslím tu rovinu. Takže na osu x budu nanášet reálnou část, na osu x budu nanášet imaginární část. Tohle už jsme asi v nějakém videjku měli, tak jenom to rychle takhle zopáknem. Tak, to znamená, komplexní číslo 2 plus i by bylo kde? Takže reálná část to je ta dvojka a ta imaginární část, tak to je 1. Jo, to znamená, tady budu mít tu jedničku. Tak, to znamená, to komplexní číslo z by bylo někde tady. Tak, co kdybych měla zakreslit do Gaussovy roviny všechna komplexní čísla, pro něž platí ten vztah, že absolutní hodnota ze z je rovna 1. Neboli já hledám všechna komplexní čísla, jejichž vzdálenost od počátku je rovna 1. Takže když si to zase takhle namaluju do té Gaussovy roviny, tak hledám všechny komplexní čísla, pro něž je vzdálenost od počátku rovno 1. Takže tady budu mít tu jedničku a všechny ty komplexní čísla budou ležet na kružnici, která má střed v počátku a ten poloměr je 1. Jo, takže obrazy všech těch komplexních čísel, pro něž platí tato rovnost, tak se mi nacházají na té kružnici. Tak zkusíme něco dalšího. Co kdybychom měli zakreslit všechny komplexní čísla, pro něž platí, že absolutní hodnota z z je větší nebo rovno jak 3. Takže zase, já si tady nakreslím tu Gaussovu rovinu. No a co to vlastně je? Tak já hledám všechny komplexní čísla, pro něž platí, že vzdálenost od počátku je větší nebo rovna než 3. Tak zase, já si udělám teda nějakou kružnici se středem v počátku, poloměrem 3. Tak. A hledám všechna komplexní čísla, pro něž platí, že ta vzdálenost je větší nebo rovna jak 3. To znamená, jsou to všechny čísla, které leží jednak na té kružnici a jednak potom tady vně. Jo? Tak, takže nějaký takovýhle sluníčko. Co kdybychom měli najít obrazy všech komplexních čísel, pro něž platí takováhle nerovnost? Tak, já si to tady zapíšu a teďka jdem se podívat na to, co vlastně má platit pro ty komplexní čísla. Tak já v tom vidím nějaké dvě nerovnice. Jo? Takže já hledám všechny komplexní čísla, pro něž platí, že vzdálenost od počátku je větší nebo rovno než 2 a zároveň ta vzdálenost od počátku je menší než toto komplexní číslo. Jo? 2 minus 3i. Já to můžu vlastně řešit trošičku jinak. Já si můžu vypočítat tu absolutní hodnotu toho komplexního čísla 2 minus 3i a zase tam nějak malovat ty kružnice, ale přijde mi to zbytečný, protože já to dokážu vyřešit i takhle. Takže já si nejdřív zakreslím asi tu první nerovnost, jak jsme říkali s tou dvojkou, takže já si tady dám takhle zase tu Gaussovu rovinu. Tak a teďka jsme říkali, že hledáme všechny komplexní čísla, pro něž platí, že vzdálenost od počátku je větší nebo rovno jak 2. Takže dejme tomu dvojku, budu mít tady. Takže určitě, kdyby to bylo rovno 2, ta vzdálenost, tak to budou všechny ty komplexní čísla, které budou ležet tady na té kružnici. Tak, no a patří tam i ty, co mají vzdálenost větší než 2, to znamená, bylo by tam i tady to okolí, že jo? No, ale zároveň
mají mít vzdálenost od počátku menší než to komplexní číslo 2 minus 3i. Tak to je kde? Já když si ho tam takhle namaluju, já se ho tam dám třeba červeně, takže 2 minus 3i, tak když tady bude 1, 2, 3, takže tady bude minus 3i vlastně. Tady je ta dvojka, tak to komplexní číslo je tady. Tak. A ta vzdálenost od počátku, nebo tu vzdálenost od počátku mají mít menší, než má tohleto komplexní číslo. Takže já když si tady udělám tu kružnici, akorát, že já už si tam dělám, že vlastně hranice toho kruhu tam nepatří, protože je tam, že to má být menší ta vzdálenost. A kdybych já si vlastně vyznačila celou tu kružnici, jo, jako plnou čarou, tak by to tam muselo patřit i ty krajní bodíky. Ale ty tam nepatří. Tak jdem se mrknout na nějaký další. Tak co kdybychom měli do té Gaussovy roviny zakreslit všechna komplexní čísla, pro něž platí toto. Tak, no, já si to zase musím nějakým způsobem asi ujasnit, co vlastně to znamená. Takže, já vlastně potřebuji zakreslit všechny komplexní čísla nebo obrazy všech komplexních čísel, pro něž platí co? Že vzdálenost od komplexního čísla 1 minus 2i je rovno 2. Tak jo, takže já to zkusím. Zase tady si dám tu Gaussovou rovinu. Tak a teďka vlastně já řeším vzdálenost od komplexního čísla 1 minus 2i, tak to si tam zakreslím. Tady mám 1 a tady mám minus i minus 2i, jo. Já tam nebudu psát minus 2i, prostě minus 2. Je to imaginární osa. Takže to komplexní číslo mám tady. A od tohoto komplexního čísla ta vzdálenost má být rovna 2. Takže zase já tady udělám všechny ty obrazy těch komplexních čísel, pro něž tohleto platí, budou ležet na kružnici, že jo. Takže já udělám kružnici s poloměrem 2 a tím pádem jsem našla obrazy všech komplexních čísel, pro něž tato rovnost platí. No, zkusíme si něco dalšího. Třeba budu hledat obrazy všech komplexních čísel, pro něž platí takováhle nerovnost. To znamená zase, když si to ujasním, tak já hledám vlastně všechna komplexní čísla, pro něž platí, že vzdálenost od komplexního čísla minus 3 plus 2i je menší než 3. Jo? Takže od tohoto komplexního čísla. Takže zase já si do Gaussovy roviny nejdřív zakreslím tohleto komplexní číslo, to znamená minus 3 plus 2i, tak to znamená, to je tohleto komplexní číslo. Tak a vzdálenost od tohoto komplexního čísla má být menší než 3. Tak, já si myslím, že to bude vnitřek kruhu prostě, bez té hranice. Tak, to znamená, já bych si tady sestrojila kružnici s poloměrem 3. Tak, to znamená, tady by se mi asi dotýkala toho 2i. No a protože je tam, že ta vzdálenost má být menší a ne rovna, tak hranice toho kruhu tam nebude a má být menší než 3, tak tam patří vlastně všechny tyhle komplexní čísla, neboli obrazy těchto komplexních čísel. No, vyzkoušíme si ještě nějaký 2 takové rovnosti, nerovnosti. Tak, kdybychom měli zakreslit do Gaussovy roviny zase obrazy všech komplexních čísel, pro něž platí takováhle rovnost. Tak já si to zase nějak přepíšu. Jo, takže přepíšu si to do tvaru, ať tam vidím tu vzdálenost od jakého komplexního čísla to je. Takže
od komplexního čísla 1 plus 3i a tady vzdálenost od komplexního čísla minus 5 plus i. Tak a co to teda znamená? Takže já hledám obrazy všech komplexních čísel, které mají od komplexního čísla 1 plus 3i stejnou vzdálenost jako od komplexního čísla minus 5 plus i. No, dobrá, tak jo. Takže já první, co udělám, tak tyhle ty komplexní čísla si zakreslím do té Gaussovy roviny. Takže 1 plus 3i, tak tady mám 1, raz, 2, 3, tady mám 3i, to znamená, tady mám jedno komplexní číslo, jo, to je to 1 plus 3i. A to druhý komplexní číslo minus 5 plus i, raz, 2, 3, 4, 5, tady minus 5, tady mám jedno i, takže to druhý komplexní číslo mám tady. Tak. A teďka hledám obrazy všech komplexních čísel, pro něž platí, že od obou těchto komplexních čísel mají stejnou vzdálenost. No tak to budou asi, všechny budou ležet na nějaký přímce, že jo? No a oni budou ležet na ose téhle úsečky. Je to možný, to znamená, když já si spojím tyhle ty dvě komplexní čísla, tak z toho budu mít nějakou úsečku. Jo. A na ose té úsečky budou obrazy všech těch komplexních čísel, pro něž platí tato rovnost. Jo, to znamená, tady na té ose úsečky budou ležet obrazy všech těch komplexních čísel, pro něž platí, že mají stejnou vzdálenost od toho prvního komplexního čísla 1 plus 3i, jako od komplexního čísla minus 5 plus i. No a mrkneme ještě na poslední takový příklad. Budeme mít za úkol zobrazit všechny, nebo obrazy všech komplexních čísel zase, pro něž platí takováhle nerovnost. Tak zase, já si to nejdřív přepíšu do toho tvaru, ať tam vidím nějakou vzdálenost od jakého komplexního čísla to vlastně je. Takže z minus minus 4 plus i. Tak. A teďka, já teda hledám všechny komplexní čísla, pro něž platí, že vzdálenost od komplexního čísla minus 2 minus 5i je větší nebo rovná než vzdálenost od komplexního čísla minus 4 plus i. Já zase udělám to, že si nejdřív tyhle ty dvě komplexní čísla zakreslím do té Gaussovy roviny. Jo? To znamená minus 2 minus 5i, tak to je jaký komplexní číslo. Tady je minus 2, raz, 2, 3, 4, 5, tady je minus 5, minus 5i, to znamená, tady máme jedno komplexní číslo a to druhý je minus 4, to znamená, to je tady, plus i, to znamená, to je tady někde to komplexní číslo. Tak a teďka já hledám obrazy všech komplexních čísel, pro něž platí, že vzdálenost od tohohle komplexního čísla, to znamená minus 2 minus 5i, je větší nebo rovná než vzdálenost od komplexního čísla minus 4 plus i. Tak jo, tak kdyby to bylo zase rovno, kdybych hledala, kde je ta vzdálenost stejná od obou komplexních čísel, no tak je to jednoduchý, tak zase to leží na té ose úsečky, jo? To znamená, leželo by to tady na té ose, všechny ty komplexní čísla, nebo všechny obrazy těch komplexních čísel. A teďka já vidím, že vzdálenost k tomu komplexnímu číslu minus 4 plus i má být menší, že jo? Menší nebo rovna, než k tomu druhému komplexnímu číslu. No tak je jasný, že všechny obrazy všech těch komplexních čísel budou ležet v této polorovině. Zkuste mi schválně napsat do komentářů, jestli se v tom nějakým způsobem orientujete a jestli aspoň trošičku vám tohleto vysvětlení stačilo. Pokud ne, tak já se zkusím polepšit a doufám, že vydáte ještě šanci u nějakých videí. No a pokud vám to pomohlo, tak jsem jedině ráda a budu se na vás těšit zase u dalšího videjka. Takže se mějte krásně a čau čau.